Tak pojďte někdo, já budu natáčet. Ty vole, to bude taky střílet, nebude, ne? A nyní se nám objevily na levé straně naší arény dva tanky ze výzbroje 73. tankového praporu v Přáslavicích. Vidíme po pravé straně, je to modernizovaný. Thank you.
tamhle? To je tam, tamto vzadu. Hele, vyfuj toho Jana Žižku, toho nemám. Toho Jana Žižku. Jo, oni nejedou v ten skopec. Tak